Divadlo pohádek uvádí Žil Vern Cesta do středu země Čte Libor Jeník Kapitola 19. Hrozí nám nedostatek vody na zítří dne 30. června jsme pokračovali od 6 hodin v sestupu. Šli jsme stále stejnou lávovou galerií jako přirozenou chodbou mírného sklonu, jaké ve starých domech nahrazují dosud schodiště. Tak tomu bylo až do 12 hodin 17 minut, přesně do chvíle, kdy jsme došli Hanze, který se právě zastavil. A ah, zvolal strýc. Došli jsme nakonec chodby. Rozhlédl jsem se. Byli jsme uprostřed prostranství, z něhož vycházely dvě cesty, obě temné a úzké. kterou z nich se máme pustit? To byla nesnadná otázka. Strýc však nechtěl přede mnou a před vůdcem váhat. Ukázal na východní tunel. A tak jsme do něho všichni tři vkročili. Ostatně každé váhání před dvojí cestou by se bylo prodloužilo do nekonečna, protože volbu jedné nebo druhé cesty nepomáhalo nám určit žádné znamení. Bylo nutné svěřit se naprosté náhodě. Svah nové chodby byl sotva znatelný a její úseky byly nestejné. Častokrát se před námi objevovaly řady oblouků jako žebroví gotické katedrály. Středověcí umělci by tady byli mohli studovat všechny tvary této kostelní architektury, která má jako hlavní znak lomený oblouk. O půl míle dál jsme krčili hlavy pod sníženými oblouky slohu románského. Mohutné pilíře tam vrůstaly do skalního masívu v klenbovém převisu. Na jiných místech ustupovalo toto uspořádání nízkým základům, podobným bobřím stavbám, kde jsme museli proklouzávat a šplhat úzkými chodbičkami. Teplota se držela na snesitelné výši Bezděčně jsem myslel na její stav v době, kdy s jsem chrlená láva se hrnula touto cestou, dnes tak klidnou. Představoval jsem si, jak se dravý prout tříští v záhybech chodby a jak se v tomto úzkém prostoru hromadí přehřáté páry. Doufám, že tu starou sobku nenapadne pokračovat v odložených rozmarech, pomyslel jsem si. Se svými úvahami jsem se ovšem strýci Lidenbrokovi nesvěřil. Nebyl by je pochopil. Jeho jedinou myšlenkou byla cesta vpřed. Šel, klopítal i klouzal s přesvědčením, že přesto vše je lepší všechno obdivovat. V šest hodin večer po nepříliš namáhavé cestě jsme pronikli o dvě míle k jihu, ale sotva o čtvrt míle do hloubky. Strýc dal znamení k odpočinku. Bez dlouhých řečí jsme se najedli a bez přílišného přemýšlení usnuli. Naše přípravy k přenocování byly velmi prosté. Jedinou naší spací potřebou byla přikrývka, do níž jsme se zabalili. Nemuseli jsme se bát ani zimy, ani nepříjemné návštěvy. Cestovatelé, kteří proniknou do afrických pouští nebo do nitra novosvětských pralesů, Musí v hodinách spánku postupně hlídat. Tady však byla naprostá samota a dokonalé bezpečí. Nemuseli jsme se bát ničeho nebezpečného, ani divochů, ani šelem. Ráno jsme se probudili svěží a odpočatí. Pokračovali jsme v cestě. Stejně jako včera jsme sledovali lávový prout. Složení půdy, kterou prout procházel, nebylo však možné určit. Místo, aby náš tunel pronikal do zemského nitra, držel se stále ve vodorovném směru. Dokonce se mi zdálo, že trochu stoupá k zemskému povrchu. Toto uspořádání bylo k desáté hodině tak zřejmé, že jsem musel jít pomalej. Tak co je, Axle? Ptal se netrpělivě profesor. Už nemohu. Cože? po tříhodinové procházce tak snadnou cestou? Neříkám, že nesnadnou, ale určitě únavnou. Jak to, když jsme jen sestupovali? A vystupovali, dovolíte-li. Vystupovali, řekl strýc a pokrčil rameny. Určitě. Už půl hodiny se sklon mění a půjde-li to tak dál, odstneme se určitě zas na Islandu. Profesor zavrtěl hlavou jako někdo, kdo se nechce dát přesvědčit. Pokoušel jsem se pokračovat v hovoru. Neodpověděl mi však a dal znamení k odchodu. Viděl jsem, že jeho mlčení je projevem velmi špatné nálady. Přesto jsem se chopil odvážně svého zavazadla a sledoval jsem rychle hanze, který strýce předešel. Nechtěl jsem zůstávat příliš pozadu. Staral jsem se hlavně o to, abych nestrácel své společníky z dohledu. Chvíl jsem se při představě, že bych v hlubinách tohoto bludiště zabloudil. Stoupající cesta byla stále obtížnější. Utěšovalo mě však, že se blížíme k zemskému povrchu. To byla má naděje a každý krok ji ve mně utužoval. V poledne se vzhled stěn naší chodby změnil. Poznal jsem to podle slabšího odrazu elektrického světla od stěn. Lávový povlak ustoupil holé skále. Masív se skládal ze šikmých vrstev, uspořádaných někde až kolmo. Odstli jsme se uprostřed přechodné doby silurského útvaru. To je jasné, zvolal jsem. Vodní usazeniny vytvořily v druhohorách tyto břidlice, vápence a pískovce. Obracíme se zády k žulovému masivu. Podobáme se lidem v Hamburku, kteří se vydávají do Libeku po cestě do Hanovru. Měl jsem si své úvahy nechat pro sebe. Ale mé geologické zanícení zvítězilo nad opatrností. Strýc Lidenbrock můj výrok zaslechl. Co to povídáš? Hleďte. Odpověděl jsem a ukázal jsem na sled různých pískovců i vápenců a na první příznaky břidlicových vrstev. No a co je? Dostali jsme se do období, v němž se objevily první rostliny a první živočichové. Myslíš? Jen se podívejte, pozorujte a zkoumejte. Přinutil jsem profesora, že si posvítil na stěny chodby lampou. Čekal jsem od něho nějaké vyjádření. Ani ho to nenapadlo. Šel bez jediného slova dál. Pochopil mě, nebo ne? Nechtěl si snad ze strýcovské i vědecké ješitnosti přiznat, že omylem zvolil nepravý tunel? Nebude trvat na proskoumání této chodby až do konce, bylo jasné, že jsme opustili lávový prout a že tato cesta nemůže vést do ohnivého nitrasné felsu. A přesto mi napadlo, zda nepřikládám změně terénu příliš velkou důležitost. Nezmílil jsem se spíš já? Procházíme skutečně skalními vrstvami nad žulovým masívem? Mám-li pravdu, pomyslel jsem si, musím tu najít zbytky nějakých dávných rostlin. Neudělal jsem ani sto kroků, když se před mýma očima objevily nepopiratelné důkazy. A muselo se to stát, protože v silurském útvaru žilo v mořích přes 1500 živočišných a rostlinných druhů. Mé nohy, zvyklé dosud na tvrdou lávovou půdu, narazily náhle na prach rostlinných zbytků alastur. Na stěnách jsem spatřil zřetelné otisky chaluch. A plavuní. I profesor Lidenbrock to musel poznat. Myslím však, že raději zavřel oči a pokračoval v cestě. Byla v tom bezmezná umíněnost. Nevydržel jsem to už. Sebral jsem několik dokonale zachovalých lastur, které patřily živočichu velmi podobnému dnešním svinkám. Dostihl jsem strýce a řekl jsem mu. Hleďte! No a? odpověděl mi klidně. Je to krunýř korýše z vyhynulého rodu trilobitu, nic jiného. Ale nevyvozujete z toho to, co z toho vyvozuješ ty? Zajisté, opravdu. Opustili jsme žulové vrstvy a lávovou cestu. Je možné, že jsem se zmílil, ale o svém omilu budu přesvědčen teprve tehdy, až dosáhneme konce této chodby. Jednáte zcela správně, strýčku, a já bych s vámi plně souhlasil, kdybychom se nemuseli bát stále rostoucího nebezpečí. Jakého? Nedostatku vody. Nože, Axle, odměříme si přesné denní dávky. <tějí významení>